Si to vítězství hrozně ceníme, protože to byl strašně náročný zápas a Bohemka nám nedala nic zadarmo a v podstatě celoplošně nás napadala, hlavně druhý poločas a měla výborný pohyb a nebylo to vůbec jednoduché utkání, je to v podstatě vydřený zápas. Myslím si, že nám hrozně pomohlo, že jsme hráli doma, že nás ty lidi dneska neskutečně celý zápas pouzbuzovali v momentě, kdy se nám prostě úplně některé věci nepodařily, tak ty hráče se snažili podpořit a ta atmosféra byla skvělá, i když ten výkon ve druhém poločase nebyl vůbec dobrý a trošku jsme ztratili půdnu pod nohama, takže celkově ten zápas začal prvních 20-25 minut z naší strany trošku vlažnějc, Bohemka byla všude včas a měla lepší pohyb a my jsme se nedostali do nějakého úvodního tlaku. Pak si myslím, že zbytek toho poločasu jsme odehráli velice dobře. V jedné té pasáži jsme tam měli hodně takový drtivý tlak, kdy jsme byli přesní a byli jsme v dobrém pohybu a dostali jsme takový provozní teploty a myslím si, že z toho i rezultoval ten gol, který jsme vstřelili. A zbytek toho poločasu jsme odehráli velice dobře. A pak v tom druhém poločase si myslím, že to poznamenaly dvě věci. První bylo to, že jsme nedotáhli strašně moc slibných věcí, které jsme měli směrem nahoru a buď to jsme zvolili nějaké špatné řešení a v podstatě došlo k tomu, že se hrálo pak v tu chvíli strašně nahoru dolů a samozřejmě v tom Bohemka měla navrch, protože měla prostě čerstvý hráče, rychlý hráče, se nastoupili se čtyřma extrémně úplně rychlýma hráčema nahoře. A myslím si, že některý naši hráči dneska dohrávali absolutně na morál. Od 70. minuty jsem je někdy až litoval po těch ztrátách, které byly. A říkám, bylo to strašně náročné utkání. Do toho jak začalo pršet, tak jsme to hřiště bylo furt rychlý. A Bohemka, jak měla dobrý pohyb, tak břehu otáčela hru a stálo to hrozně sil. A nám některý hráči dneska úplně nezahráli nejpřesněji v té ofenzivě. A proto z toho bylo v podstatě drama až do konce, i když si myslím, že kromě té jedné střely Bohemka žádnou šanci neměla, ale na druhou stranu v okolo té 10-13 minuty samozřejmě měli dovedení, kdy v té době, kdy hráli velice dobře, tak měli tu skvělou střelu Haškem a tam, kdyby to skončilo gólem, tak by to bylo složitý. Takže říkám, pro nás důležitý vítězství po tom programu, který byl po té Evropě a důležitý vítězství, který si myslím, že jsme dneska neskutečně odválčili a hlavně pomohli nám dneska strašně ty lidi, a který opravdu v tom momentě si myslím, že některý ty hráči někdy už bylo vidět, že ani nemůžou běžet a ten stadion je k tomu dohnal, takže velká pochvala pro diváky, pro lidi na tom stadionu, protože viděli, že ty do toho hráče dávají absolutně všechno a že ne vždycky se všechno podaří a nepískali na ně nebo ne to a viděli, chtěli je prostě podpořit, viděli to, že to fakt stojí hrozně sil, takže moc jim za to děkujeme dneska za tu podporu a za tu atmosféru tady a jsme rádi, že jsme to zvládli za 3. Díky za úvodní hodnocení, Petr Holík, tady vpravo u okna. Vůbec žádný standard teď ještě je momentálně tady, protože pojede na magnetickou rezonanci a čeká vlastně, protože to pozdě večer, takže bude odjíždět. Je to problém s kolenem, kdy vlastně v tom souboji, jak byl v souboji, tak se mu to koleno podvrklo a uvidíme, teď je strašně těžké něco předvídat v tuhle tu chvíli, uvidíme až po tom vyšetření, takže samozřejmě všichni doufáme, že to dopadne co nejlíp, hlavně z toho důvodu pro něj, protože je ve skvělé formě a skvěle pracuje, a takže doufáme, že to nebude nic vážného a bude brzo zpátky pro nás. My jsme takovou přetuchu měli, protože vím, jaký Martin si hráče vybírá, jakým stylem prostě pracuje a samozřejmě jsme věděli, nebo mysleli jsme si, že oni budou vycházet z toho, co jim přineslo úspěch v Olomouci, kdy vlastně to bylo podobné. Myslím si, že Olomouc na tom byla ještě hůř, protože za A cestovala, za B tam hrála do noci a že zvolí tu samou strategii a že samozřejmě budou vědět, že by vždycky na tom budou líp a že dají nahoru ty rychlí hráče, takže myslím si, že rychlejší už by nemůžou než ty 4, co tam byly, ty kraje s těma novýma útočníkama. Myslím si, že klobouk dolů před těma našima stoperama, protože jsme tam hráli jeden na jednoho a oba toho zvládli skvěle, když Michel toho měl o poločase fakt plný zuby, už nevypadal dobře, byl utáhnej, takže myslím, že Kudy ho dneska skvěle zajišťoval
Samozřejmě to bylo o tom, aby jsme nestráceli míče v té přechodové fázi a neměli tolik těch přepínání do té defenzivy, kdy prostě běžíte dozadu a stojí to strašně moc sil, což my jsme v některých fázích opravdu chtěli ty útoky spíš dovést a dobře si to připravit, a což se nám někdy dařilo, někdy méně, někdy hůř, a z toho pak rezultovali si myslím právě ty nebezpečné situace, ta standardka, kterou jsme vymysleli tam, takže tam nás Jarda Zelený zachránil, že tam přidal nitro a byl schopný se za rytrem vrátit, takže Rudu jsem trénoval, vím, jak je rychlej, tak nechápu vůbec, jak to stihnul, ale naštěstí pro nás to zvládnul. Tak já myslím, že je to zeď teďka, je to takový Iron Man pro nás, je to prostě hráč, který je pro nás strašně důležitý, nejvíc si myslím, že si s Kudelou hrozně sedli a že si rozumějí, že mají takovou chemii prostě mezi sebou, navíc Kudy je schopný ho, že je na stopera extrémně rychlej, tak je schopný ho ještě zajišťovat v některých situacích, kdy on vystupuje. Myslím si, že teďka se cítí dobře, si to se můžu trofnout odhadnout, že se cítí dobře, že mu vyhovuje ten styl, kterým hrajem, a má velkou sebedůvěru. Myslím si, že mu teď pomohlo i to, že myslím v reprepauze byl kapitán Kamerunu, takže on teď prožívá takový si myslím dobrý období a prostě cítí se dobře. A má, jak by překvapuje, že některý lidi říkají, že nemá dobrou rozehrávku, tak mě to dost překvapuje, protože to on, když ji zkazí, tak ji zkazí fakt v těžkém momentu, který by se jiný hráč ani nepustil. Takže pro mě je to prostě komplexní hráč, který je extrémně silný v soubojích, který hlavně skvěle vyhodnocuje situace, kdy vystoupí, kdy nevystoupí, když už vystoupí, jak ten míč má. A více je rychlostně vybavený, má dobrou rozehrávku, takže to je, jak jsme se bavili, prostě komplexní hráč. Ne, tak není. Pro nás je v tomhle tom prostě postavení, myslím, že on se tam i cítí dobře, protože tam vždycky hrál, nebo to vždycky on nám tvrdí furt, že do 17 let hrá útočníka, že když má útočníka, jde dopředu a že je gólovej, takže on by byl nejradši, kdyby byl na hrotu. Ale pak samozřejmě ty top výkony vždycky podával na tom stoperu, myslím, že tam se cítí jako dobře, takže nemáme v plánu s ním hejbat. Díky, já si myslím, že nastoupí v příštím zápase, protože hrajeme s Ústím a stejně to bylo v plánu, že do toho utkání půjde na ten hrot. My samozřejmě doufáme, že se tam to vážný nebude. Vyhlížíme Milana Škodu, kdy už se nám vrátí, takže doufáme, že začne příští týden trénovat. Vrací se i Muri Smešanovič, když dneska jsme obrali na tu lavičku spíš proto, aby se mu to pomohlo k tomu návratu, aby si zažil tu atmosféru při těch zápasech, aby v tom návratu, který taky složitý po tom roce, tak aby byl s tím týmem. A co se týče Matyho, tak já si myslím, že v rámci svých možností to odpracoval. Bylo hodně potvrdit, že má výborný výběr místa, protože se objevil několikrát v zakončení a v nějakým slibným breaku. Myslím si, že to pro něj bylo těžké utkání v tom, že přece na té hrotové pozici tolik nehrál v dřívějšku, že bohužel zkazil nějaký na začátku věci, které mohl vyřešit líp, tak mi přišlo, že byl trošku sám pod tlakem, že už chtěl něco udělat dobře, ale na druhou stranu je vidět ta jeho prostě extrémní rychlost a ta náběhovost, že je strašná výhoda, že když se dostaneme na míč, tak on tu obranu prostě rozbíhá a těžko se chytá, takže tam v těch situacích udělal kus práce, na druhou stranu jsme potřebovali, aby se co nejdřív uklidnil v fouzovkách a že všichni víme, co umí, a aby to řešil ty situace trošku s chladnější hlavou, takže nebylo to samozřejmě pro ně jednoduché, protože šel rovnou z lavičky a ten post zase tak často nehrál a je vždycky nepříjemný nahrazovat takového hráče, jako je třeba Standa v současné době, ale říkám, myslím si, že potvrdil, že v něm dřív má velký potenciál. Já už jsem měl nedobě dneska o poločase, protože za mnou chodil asi 8 lidí, že ho musíme sundat, že ho bolí koleno, a tak říkám, už jsem to tady říkal ve čtvrtek. Samozřejmě v pátek byl unavený, v sobotu už byl méně unavený a viděl jsem na něm hrozně, že chce hrát. Nevím, kde tu energii bere, protože dneska v 90. minutě byl ještě v náběhu ve sprintu 50 metrů nahoru a pak se vracel zpátky, takže teď vypadá výborně. Měl trošku problém s kolenem o poločase po tom podvrknutí tam, který měl, takže to měl zatuhlý. Takže spousta lidí říkala, že ho vystřídáme, ale prostě jsme byli ve stavu, kdy jsme si to nemohli dovolit prostě v tom zápase, a protože jsme po jedno střídání přišli v prvním poločase, takže jsme měli dvě, spousta těch hráčů fakt nevypadalo dobře, takže
jsme to šetřili nakonec, takže doufám, jsem rád, že potvrzuje ty svoje parametry fyzický a běžecký, který má, že mu to co nejde vydrží. Dochází nám hráči trošku, malinko nám dochází hráči a je to složitý, protože samozřejmě potřebujeme se teďka ve středu k tomu programu, který je, protože nás čeká nesmírně těžký zápas v Ostravě, potom Petrohrad, zase vlastně výjezd ven na těžký utkání, pak doma s Příbramí, ten program je prostě nemilosrdný, a takže by se to v fuzovkách nabízelo. Na druhou stranu ten pohár je pro nás taky důležitý a tam prostě nemáte možnost reparátu, opravy, je to prostě jeden zápas a ten musíte zvládnout a o to je to složitější, takže myslím si, že zase tak na výběr nebudeme mít ve středu a prostě to musíme to zvládnout, že nějak příležitost některý hráči dostanou, který jsou na to nadržený, aby hráli, ale na druhou stranu musíme myslet na to, že Ústí, i když teďka prohrálo dvakrát, tak má svoji kvalitu a v té druhé lize hrálo velice dobře, nesmíme nic podcenit, takže teď je si myslím trošku výhoda, nebo trošku myslím si velká výhoda, že hrajeme znova doma, sice za 3 dny, ale znova doma. A pak máme aspoň ty 3 dny mezi tím, znamená středa neděle, takže to je trošku výhoda, že přece jenom ty hráči, kteří ve středu nastoupí, tak mají dost času, nebo bych řekl si trochu říct, až 100% dá dohromady na tu neděli, takže budeme to muset nějak nakombinovat a musíme to prostě zvládnout, si šáhneme po nějakých hráčích, buď to z juniorky nebo z mládeže, a musíme, který potvrdili třeba nějakou výkonnost vnitře, když jsme hráli v tom přípravném utkání, takže musíme to zvládnout.